Já se vůbec neptám. Ale ve čtvrt na šest to všechno vypukne a začne, jo? To tak máme každý den udělaný zvlášť, aby jsme vám ho mohli okomentovat. Celá akce se uskutečnila 2. až 9. července letošního roku. Ujeli 750 km během 6 dní a pro některé z nich ono to možná vypadá jednoduše pro ty, kteří jezdí na kole, ale někteří z nich tak dlouho seděli na kole poprvé v životě. Tady máte logo celé naší akce a chtěl bych přečíst tu myšlenku nebo to motto celého, a to je, že odvaha čelit výzvám znamená nacházet způsoby, jak posouvat vlastní limity. A já si myslím, že to platí nejenom pro takovou výzvu, ale i v životě, že mít odvahu čelit výzvám znamená najít nové způsoby a naučit se novým věcem pro to, abychom se mohli posunout dál. A tak postupně to přišlo, že taková myšlenka, že bych objel Českou republiku, jak se dostanu do důchodu, což je za rok, dva, takže objedu tu republiku. No. Ale druhá možnost byla ještě právě ta až. Je velmi nebezpečné vyslovit myšlenky a přání na hlas, protože se někdo může najít, kdo se toho chytne, že? A pak z toho je taková akce. My jsme teda ještě, když jsme do toho vstupovali, nevěděli, co nás čeká, protože té organizace bylo opravdu moc. Jak jsi to prožíval, jaké to bylo pro tebe a vůbec zapojit se do takovéhle akce? Já vím, že vy Hoclavičani, Miglans, požádají svůj cyklistický tým Miglans, že děláte spoustu takových akcí, ale tohle to možná bylo jiné, než na co jste byli zvyklí. Jak jsi to celé vnímal, ten počin náš společný? Byla to velká výzva na ty kilometry. Myslíš, že ne? Tak říkám, byla to výzva a těch pár kilometrů, co jsme najeli, bylo to. Někde u Setinských vodopádů při sjezdu nějaké 50 km rychlosti. Z města nehody mě odvážel vrtulník, pak jsem si pobyla skoro 10 měsíců v nemocnicích. I za to pozbuzení, že se nevzdává, že jsi taková bojovnice. Já jsem poprvé jel do Kladu za Janou, tak jsme se ještě předtím neviděli. A šlo vidět, že byla taková nervózní, že za ní přijde farář, kdo ví, kdo přijede, že? Já jsem se jako vyfík, abych vypadal jak sportovec. A já myslím, že ta nervozita potom padla a bylo to fajn, takže jsme to nějak zvládli. Tak moc děkujeme, jestli můžeme taky... Mimochodem, přátelé, jenom abyste věděli, cyklistika je jediný sport. Doufám, že to nikdo nechvání fotbalu nebo... Tak to to ještě odpouštíme, tomu ještě to nerozumíš, ale já doufám, že nikdo. Cyklistika je jediný sport. Takže, Jani, my ti moc děkujeme za to, že jsme taky tě mohli poznat a že jsme mohli i trošku málo něco pro tebe udělat. Ale já bych Janice ještě rád předal jeden darovací šek vlastně za jeden závod, který se jmenuje Drásal. Je to závod UCI, takže je to profesionální závod a organizátoři toho závodu jsou moji přátelé. Vlastně díky kolu a tak, a oni se rozhodli, že každoročně startovného dávají za každého, kdo se přihlásí, tak dávají 50 korun na nějaký dobrý počin a rozhodli se, že letos to dají Janě a Maggie. Tak moc děkujeme. Moc děkujeme i za ten čas, který si tomu věnoval opravdu, protože ono to není úplně sranda, když nemáte perfektní vybavení a musíte něco udělat, tak ti chceme poděkovat, tady je malá pozornost od nás, od celého týmu, od všech kluků, co jeli, od naší akce až. Já úplně nevím, co tam je, třeba je tam jenom kamení a šutry, ale tak to vypadá moc hezky. Takže my bychom mohli tady ještě jednou poděkovat, jestli taky můžeme zatrskat. Poslední etapy, asi 80 km jste s náma jeli. 80 km s náma jeli. Teda brblali po cestě trochu někteří, ty ne, ale někteří brblali, že? Ale zvládli to výborně a dojeli až do cíle a utekli jsme obrovskému dešti. Tak jsem rád, že s náma holky jeli. Tak jestli nám jenom řekneš, jak je to pro tebe bylo, protože my jsme přijeli ze toho dětského domova a holky se na nás tak podezřívavě dívaly, když jsme to byli domlouvat, říkali si, co je to za exoty, že?
a pak s náma museli jet, protože to určitě dostali bepelem, s náma museli jet, tak jaké to bylo pro vás? Protože ty se s náma držela vepředu, co si pamatuju. Tak pro mě to bylo hodně náročné. Jo? Jo? Tak vidíte, k čemu pomáhají tyhle ty věci? A jezdíš dál na kole? Tak, Renda tu mě předjížďá. Já se přiznám, že když mi to Ušané říkal, tak mě to nadchlo, protože v každém chlapovi asi je tak jako si to něco takového vyzkoušet, udělat nějakou, mě už je 55, takže mám na to nárok si udělat říct, jestli jsem pořád chlap nebo ne. Jo? Tak byla to chlapská výzva a zjistil jsem, že opravdu to byla výzva. Moc se mi to líbilo už jako nápad, i když jsem netušil, co z toho bude. Když se někomu daří, tak by to měl dávat i dál a nebyl bys to nechávat jenom pro sebe. Takže tolik vlastně k podpoře této akci a možná bych to tak možná trošku zlehčil, že jsem rád, že jiní si to museli odmakat a někteří to jenom platili. Děvčata, jak se šlapé? Je to dobrý? Jak to, že ne? Tak co, dobrý? Jo. Na tom videu to tak nevyzní, ale můžu vám říct, že jestli bylo něco takového emočního na celém tom výjezdu, tak byl příjezd do Mostu Jablunková, protože naše manželky, přítelkyně a kamarádky, kamarádi nám udělali tohleto přivítání, které jsme nečekali, to bylo překvapení. Tady. Super, Vero, děkuju. To by asi nám Elko, menší nemá, tak gratuluju. A to z ohrně. Jezdíš na kole? Jo, v kolonku. Aha, dobře. Tak, prosím tě, ten Robe nenosí, jo. To se nedá na to dívat. Tady ten, jo, v kolonku. Co? Když pojedete, tady ten. Jasné. Jo, žádné Robe. Jo, tak děkuju. Pále, gratuluju. Olomouci ho nos hrdě, jo? Jo, budu. Lidě mě můžeš jít spát. Dobře? Tak. Příští rok jsme otevřeli naši výzvu taky pro ženskou populaci. Takže už to nebude jenom chlapská výzva, ale budou moci s námi jet i děvčata. A máme omezený počet, tak se můžete, kdybyste měli zájem kdokoliv s náma příští rok jet, tak se je třeba nahlásit, protože po novém roce začneme plánovat všechno ubytování a všechno a trasu vám představí Dušan, který prostě tím žije a trasu dal dokupy a... Trasa už neplatí, já jsem ho změnil. Já vám dám asfalt, počkej. No takže na příští rok jsme se domluvili, že bychom objeli Moravu, ne jako řeku, jako tam a zpátky, jako, ale Moravu po těch hranicích historických. Je to zajímavé, že ty hranice vedou třeba přes Lysou horu a Kranický sněžník, ale tam nepojedem. To možná Kořenci, ale... Takže pojedem. Takže mělo by to být ve stejném termínu, jak jsme jeli letos, takže trasa je změněná, ale bude to okolo Moravy, tak jsem na to zvědavý, teda, co Kořenci změnili na tom. To jsou bajkeři, velci, takže uvidíme. No. Takže za rok bychom se tady s vámi rádi zešli, vám prezentovali náš výkon. Tak děkujeme za vaši hojnou účast. Tak. Děkujeme.